Nazdar, vítejte v zombie apokalypse. Ano, slyšíte správně. Možná se ptáte, proč tak dlouho nebylo video. Já jsem byl nemocný a pak jsem měl vyřvaný hlas, takže ano, budeme válčit se zombíkama, ale ne s chrchlavým hlasem. Tak, tady mám... Ježíš Maria! Tady se ani člověk nemůže nadat oblečení nebo co? OK, tak nandáme si výzbroj, ať vypadáme drsně. Takže, tak. Bato, hezký. Tohle to. Tak. Jdeme si, ale ty si druhý. No nevypadám drsně teď. Nádhera. Já si tady koupím nějakou zbraňu. Ano, už jsem tu hru hrál. Už jsem tyhle hry hrál. Jo, to bylo teda první. Koupíme si HK417. To vypadá drsně. Nice. Ty mají nějaký Humvee. Berem. OK, můžeme se vydat. Odendám si ruční brzdu. Jedem. Někdo to zase neotevřel tu bránu. Ježiš. Tak. Brána se už otevřela. Konečně. Nemůžeme jet. A ježiš, tady jsou zase patýky. Nenávidím. A můžeme se vydat. Já fakt nemůžu řídit auto. Hele, pokud tohle co sleduje někdo z autoškoly za 10 let a chce mi dát řidičák, tak nevím. No nic, takže jedem. Jsou zombíci. Pomoc! Hilfe! Kdyby tady nebyly ty duny. Zombíku, já tě přejedu, pojď. Počkej, co? Ne. Ještě se zase staklo. No nic. Pojď sem. Dobrý. OK. To by šlo. Co chceš ty? Ta nestvůra. Přebíjej, rychle. Dělej! Dobrý. Ježiš. Já si vzal hlavu za hru fotbal. To. Ježiš! Jsem si chtěl zahrát fotbal. AK-47. Kupujem. Jen hra není jako nějak moc optimalizovaná, nějak se mi seká. Jestli to nenačítá, nebo tady je border. Počkej, co? Já jsem v nebi? Já jsem umřel. OK, tak jestli je v nebi zombie apokalypsa, tak se mi tam nechce. Já jsem v nebi? Já jsem umřel. Co se stalo, že jsem umřel? To je hustý. Dobrý. No nic, takže. Jedeme do lesu. Kluci, nastupte. Pojď nastoupit. Pojď. Ty si už na klávesnici, děj, nastup. Dělej. Nastup. Nebo tě přejedu. Pojď, já tě teda přejedu. Pojď. Ježiš. Pojď, nastup si. Dělej.
Pojď, rozjedeme tě. OK, teď se tam přilepil, dobrý. Jedeme ten kopec. Kde je náš ten? Kde je náš druhý cestující? Asi vypadnou za jízdy. Já vím, že moje jízda je možná někdy trošku až drastická, ale... Tamhle Toyota Hilux. Granát. Tak to je něco pro mě. Pojď sem. Tak pojď. Ty fráso. Ježiš, to je dědek. Co bylo za zvuk? Dynamit, pojď. Co se stane, když bouchne? Ježiš. Aha, OK. Co se asi mělo stát, když bouchne dynamit? To je asi granát. Granát! Hej, pojď, hodíme to pod auto, co se schválně stane. Ježiš, kolik vás tu je? Prosím vás, teď mě nechte vyjet s mým Humvee. Prosím, ježiš, tady to je pak pískoviště. Jedem. Jež, ne, co se to stalo? Já jsem nevěděl, že se dá umřít v nebi. OK, tak to nevím, co se stalo. A je mi to úplně ukradený. Já si tady koupím AUG. Tak mám AUG. Ukáž. No, to je nedobré. OK. Co je tady? Kam zmizel? Co? Jo, aha, jo takhle. Parašut. OK, to je dobrý. Proč se ten terén pode mnou nenačítá? OK. OK. Já lítám. Dobrý, no. A já chci dolů. Chce nevidět, jak je ta nemocnice nedodělaná ze zhora. Počkej, ale já fakt lítám? Ne! Já jsem nechtěl spadnout. OK, no, tak dobrý. Kdybyste se mě ptali, proč natáčím Roblox, dělám takový experiment. Já jsem na jednom videjku třeba dělal 3 hodiny. A opravdu 3 hodiny. Mělo to 12 zhlédnutí. A pak jsem měl Roblox a má to 70 zhlédnutí. Takže jakože dělám takový pokus. Budu hořet i já, když na to půjdu. Ne, nepůjdu. Dobrý. Já vidím dovnitř té budovy. A následujících 20 minut vypadalo nějak takhle. Nemohl jsem najít cestu ven z tohohle města, zničeného města. Když moc velký jako město to nebylo, tak asi moc dlouho jsem tam prostě byl a pak jsem nemohl najít cestu zpátky.
a já vás z toho samozřejmě ušetřím. Tak vám tady dám pak záběry z toho, jak jsem cestoval, našel zničené letadlo a skončil. Všude. OK. To letadlo. Co si mám dělat, abych získal ten badge? OK. Tak jsem získal badge, ani nevím, co jsem udělal. OK, tak máme badge a můžeme opustit ten. Abych to opustil nějak epičtěj. Tamhle je něco, půjdeme tam. Ježiš! Co je tady? OK. Tak to jsem nečekal. Tady je Rambajs. Netlumím to. Jsem tady s dalšíma 2 hráčema. Ne, ještě tady jsou zombíci. Není tady za těma dveřma ještě něco? Nebo tady? OK. Tak, asi tady bych to dneska ukončil. A tady bych se s váma dneska rozloučil. Příště to bude Minecraft nebo něco. Ují. Tak trampolína.